Já se prostě teď vracím s překrásnými dojmy z turné po Latinské Americe a Orientě. Přátelé, to není obecenstvo, to jsou děti. Skutečně to jsou malí hranti. Tam, no, ty dospělí, ty jsou jako ty děti, co mají ty děti. No, všechno jsou to děti. No, to byly, přátelé, to byly večery skandovaných potlesků, kdy třeba Ježibabu půl hodiny nepustili ze scény. A musela holka 30krát přidávat to svoje uá, uá. Bohužel na našem obecenstvu jedna věc trošku nelíbí. Víte, my jsme jako obecenstvo příliš takový vlažní. My jsme rezervovaní. My, na rozdíl od těch jižních národů, my příliš dlouho přemýšlíme, než koupíme. Když to obecenstvo reaguje... No, sválně si uděláme takovou zkoušku. Přátelé. What if you... Vidíte, jak to... No, tohle udělat v té jižní Americe tam, v té latinské, tak mě roznesou to divadlo. To už by řvali, to už by lítali konfety, to už by mě dávno uctili ovocem. Já jsem si pro vás připravil takovou ukázku z mezinárodní tvorby. Ačkoliv náš repertoár je v podstatě velmi široký, my hrajeme všechno, dá se říct. Od Spejbla až po Hurvínka. Všechno. Přesto jsem se rozhodl pro Perníkovou chalupu. Proč? Já myslím, že ten příběh právě proto, že je notorický, že ho každý zná. Jeníček a Mařenka zabloudí v hlubokém lese, že najdou světýlko, jdou po něm, tam najdou Perníkovou chalupku, koštují chaloupku, přepadne je Ježibaba, ta je zajistí, zadrží. Rok je vykrmuje, potom se snaží opéct. Na to situace se obrací, místo šťavnatého prorostlého jeníčka je rožněna kostnatá baba. A jeníček a Mařenka jsou osvobozeni. Přátelé, budu pracovat s mnoha jazyky a nářečími, ale nebojte se, budete rozumět, protože texty jsou voleny z prvních až druhých lekcí. Jo, ještě na začátek bych řekl, pardon, omlouvám se, bude to první a poslední idiom, který užiji hned na samém začátku. Ale skutečně první a poslední. It was, no was. Bylo, nebylo. Je Jeníčku, kde to jsme? Děti, my jsme zabloudili už 3 dny a 3 noci tady bloudíme. Marie. Wir sind in Schwarzwald. Jsme v hustém lese. Ich auch. Aber was? No jo, no, to se ptám tebe taky. No. Jeníčku, ale prosím tě, co si počneme? Já jsem hladová, neměla jsem 3 dny a 3 noci nic teplého v ústech. Co já si počnu? No, víš co? Aj, vylezu tady na strom. Ich gucken Sie. Oh, John, that is good idea. To je dobrá idea. Was ist das? Was ist das, Hans? Ich weiß nicht.
Der Wolf. Tak ho zažeň, prosím tě. Der Wolfgang Amadeus Mozart. No, ne, nein, Wolfgang Amadeus. Nur der Wolf. Ah, to je ještě horší. Dostihni ho, ať už je pryč. Ne, ne, Mařenko, já jsem včera chytil jedno a už to... Já se radši povohlídnu nahoře. Je, Jeničku, jen abys nespat, co bych si tady bez tebe počal? O, máš pravdu, proč bys tady beze mě počal? Už lezu. Co to se mnou je? Já se nepoznávám. To mám z toho kouření. Tady si zaklesen. Je, magie. Tamhle vidím světýlko. Podívej. No já odsad nic nevím. No jo, podívej. Mařenko. Já jsem proto, aby jsme sebrali zbytek sil. Všechno, co máme, a my se pustíme. Ne, že se nepustíme za tím světlem, protože kdyby nám zas... Moc kecáš, moc kecáš. Pojď dolů, ať už jsme tam. To máš pravdu, taky už se mi zařízlo divadlo. Pozor, padám! Eč, já mám plochý nohy. Pojď, Jeničku, pojď. Ašli. Až přišli na rozlehlou hlubokou paseku, kde stála mimo jiné chaloupka, ale celá z perní. Chaloupka, jenže celá z perní. No tohle říct v Orientě, v Operníku. To nebyla dřevěná chalupa, to byla chalupa, ale místo těch cíl... Perní. Už jsme tady za... Já jsem se zadechal až to... Počkej, tady je... Tady je stavení, zaboucháme na dobré lidi. Jeničku, pojď. Haló, dobří lidé, otevřete. A jdu pr... Prosím, tě. Pojď, Jeničku, pojď, to nejsou hodní lidé, to jsou zlí lidé, pojď. Je, teď jsem si kecnul. To je ta sperň, chalupka, pojď, pustíme se do ní. To je to dobroučký, to je to dolčen. Šmekel teber to doštodol. Hola, so mekem ty štádol, ho to berbetel, testujkatál. Jeničku, kde to jsme? Rimenkent norot, ostogebet, neredne. Tady, myslím, budeme muset trošku překládat. Emenokostek, elevet, nepraví. Ježibaba,
To je takový, budete mít denně jídel, budou se prohýbat tabule, až nebet, jo, pardon, až nebet. Horáš to stýgen, bátor, onon, rondo, blokon, koglon, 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 co hrdlo ráčí. Men to šábet, orost, emen, nátor, rup tam guláš. A tabule budou traskat pod různými jídly. Fabren! Debrej hášlevelí, badačon, sýrke barát, badačon, keknělí, balaton fyredy. Vrší nabídku baba. A jeníček zvyšuje i poptávku. A co sladkýho bude to? Čmek, etnik, elednet, noros, šabálot, negedy. Elotnos, noh, meter, olosny, pevevet, noh, tebe chytes. Ola mat nárad, modost, věkedlel, cement, nevný ryt, edeď, noh, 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 mat nárad, noh, tetet. Vstupte. Yes, but now, ladies and gentlemen. John and Mary were in Ježí Bejba house. Full 1 year. Really 1 year. The Ježí Bejba and the Ježí Babies. Yes. Every day, John and Mary have something to eat. Potatoes, vegetables, every day dumplings, veal cutlets, roast beefs and pork meat. Every day. And after it, sweet cakes. After 1 year, John had 120 kilograms. And Mary, two. A teď se situace navršila. Po roce výkrm skončil, jeniček hořka jsou tlustí, ježibaba je chce opéci v peci. Kde vás mám? Tak, teď vás pustím a budete... A v perníkové chalupce se odehrává toto drama. Enšmek, elostenme, getnyken, a vodáči, dávno, čej, já jsem zesílil a já tě trčím do pece místo lásky, ježi, mám rožu, jeníčku ušetřím, ne, A přátelé, teď je ta krásná situace, ten krásný okamžik v pohádkách. Který já, kdy už je nebezpečí zažehnáno, je po všem. Je skutečně po všem. Mařenko, už je po všem. Co jsem říkal jinýho? Jeníčku. Jeníčku. Ty se mi můžeš podívat do očí. Proč? Proč ne? Jeníčku, vždyť jsi právě spálil člověka.